Dobrý žereš, amigo. K čemu zbraň? Kvůli souvislosti. Jaké souvislosti? Máme přece natáčet díl pro začátečníky. No právě, Šmudlo. Co má tohle auto společného s těma zbraněma? Oboje se leskne. Potřebuje palivo, Šmudlo. A když mají palivo, mají sílu. A když mají sílu, jsou nebezpeční. A ve špatných rukou. A za špatných okolností. Dokážou zabíjet. Tak teď už chápeš ty souvislosti. Řekl bych, že ano. Zbraň potřebuje odpovědného držitele. A auto odpovědného řidiče. Pojďme natáčet. Už vím, co chci lidem říct. Dopravou se zabývám každý den, je to moje profese. Ale bohužel ne každý účastník silničního provozu je profesionál, ani nemůže být. Chtěl bych, aby tahle kazeta přispěla k tomu, abyste byli schopni chovat se na silnicích jako slušní řidiči, kteří neohrožují ani sebe, ale ani ty ostatní. Víc po nikom nechci, ale je to velký cíl. Poslyšte rozsudek jménem republiky. Obvodní soud pro Prahu 1 rozhodl předsedou senátu magistrem Zdeňkem Kučerou jako samosoudcem v trestní věci takto. Obžalovaný Aleš Berger, narozen 30.6.1984, trvale bytem nad Primaskou 190 Praha 10, dne 27.3.2003 jel se svým osobním vozem poznávací. Jeď, ty debile, jeď! No, Kačenko, už tam budu, jo? Čekám pět? Nic. Čekám do pěti pěti? Nic. Čekám do čtvrt na šest? A nic? Ale uklidni se, jo? Já jsem teďka taky skončil teprve v práci. Sonja už je dávno doma a vypráví tomu svému kosourkovi. Nejen, že mě porazila v tenise, ale jak mě nechala dát si tenise a pokloučekat čekat na svého Ramba. Na silnici je šílený provoz. Kde jsi? Pro boha, proč nečekáš vevnitř? No, to je opravdu bezradný. Sám tam čekat jako objednaná a nevyzvednutá, co? Ale hlavně, tady jde o princi. Já už se jezdit, vole! Problém totiž není v tom, že ty jedeš nesvýjimečně pozdě.
hlavně o to, že nejdřív nemáš ani řidičák, pak nemáš auto a když mi nějakou tu starou šunku máš, tak ještě jezdíš pozdě. Debile, posranej! Dnes je to ale každopádně naposledy. Mám na tebe ještě dalších 5 minut a odejdu. Konečně. Dělám to z lásky, víš. Musíme se přece na sebe dokázat spolehnout. Co tady spojíš, ty idiota? A přestože si byl vědom nedostatku řidičských zkušeností, jel za deště nepřiměřenou rychlostí a za jízdy telefonoval se svou přítelkou. Dobře, tak jdeme. Dobrý den. Já bych chtěla tady ten zelený. Zá barel 306. Prosím tě, pošli mě záchranku na třída kapitána Jaroše Lužánecká. Ztratil kontrolu nad vozidlem a vyjel na chodník, kde srazil 24-letou Lucii Martákovou, které způsobil zlomeninu spodiny lebeční s následkem smrti, dále Radka Novotného a Lukáše Kapandu, kterým způsobil mnohačetné zlomeniny, čím se dopustil trestného činu těžkého ublížení na zdraví s následkem smrti a odsuzuje se. Dle paragrafu 224 odstavce 3 trestního zákona trestu odnětí svobody v délce 3 let a 2 měsíců ve věznici s dozorem. Posvěďte se. Následky smrti a odsuzuje se. Jakou rychlostí musí jet řidič při použití sněhových řetězů? Řidič při použití sněhových řetězů musí jet maximální rychlostí 60. 50. Podle tramvaje vpravo, projede podle tramvaje vlevo. Musí pokračovat v jízdě za tramvají až na to. Máš klíče, ne? Nechal si klíče v zámku. Tak co, už umíš ty otázky? Starej se o sebe. Tak schválně, jakou rychlostí smí jet řidič při použití sněhových řetězů? Víš nebo nevíš? Vím a dej mi pokoj. Tak jakou rychlostí smí jet řidič při použití sněhových řetězů? Nejvýš 50 km v hodině. To bys ale vědět měl. Seš hluchá? Říkám, starej se o sebe. Tak další. Jakou rychlostí smí jet řidič 50 metrů před železničním přejezdem a při jeho přijíždění svítili přerušované bílé světlo? Normálně vezmu nůž a rozčtvrtím. Slyšíš? Jakou rychlostí smí jet řidič 50 metrů před železničním přejezdem a při jeho přijíždění svítili přerušované bílé světlo? Já tě slyším, zlato. Z čtvrtích ten málo. Dám bombu a bude. 30. Špatně. 50. Tak ještě jednou. Jakou rychlostí smí jet řidič při použití sněhových řetězů? Tak poslouchej! Já nemám čas! Víš, co to znamená? Nemám čas znamená, že nemám čas! Já spěchám! Mám dneska zkoušku z teorie, víš? Ale já s tebou nemůžu být. Sereš mě.
Já mám stebenoční můry a nemůžu spát. To tak se už sebere, vypadni! Nebo víš co? Počkej, až budu pryč já. Klíče hoď do schránky. Můžeme vyrazit. Začneme tedy tam, kde si většina lidí myslí, že to konečně skončilo. Obdržením řidičského průkazu. Už když autu přistupujete, kontrolujte vždy stav vašeho vozu. Možná se vám zdá, že to zkušený řidič nedělá, je to však naopak. Automaticky přistupuje tak, že oči stihnou zkontrolovat všechny důležité součásti. Kola, světla, blinkry a skla. Dřív, než pojedete jakýmkoliv autem poprvé, podívejte se na to, jak se otevírá motor, kufr, protože nejen začátečníkovi může vadit, když třeba u čerpací stanice nenajde výšku u nádrže. Samozřejmě se hlavně informujte, co se do toho lije a jak. Říkejme tomu třeba velká laická kontrola. Olej kontrolujeme vždy při studeném motoru a jeho úroveň by měla být pod horní riskou. Do ostřikovačů používáme letní nebo zimní směs podle ročního období. Hlavně v zimě je důležitá kvalitní náplň. Olej byste měli kontrolovat pravidelně a vždy před delší cestou. A stejně důležité je, jaký máte tlak. Ovšem v pneumatikách. Liší se hlavně podle počtu osob, které povezeme. Pneumatiky se kontrolují za studena a tlak musí odpovídat návodu výrobce, zvláště pak u moderních vozidel. Povinnou výbavu mějte správně uloženou, nejlépe na stálých místech. Udržujte ji čistou a provozu schopnou. Nad rámec povinné výbavy je dobré mít i baterku, vestu a lano. Čas od času zkontrolujte i tlak v rezervě. Všechny, i drobné nedostatky, zkuste odstranit. Je důležitá čistota všech oken, nejen předního, které Roman právě čistí. Pro usnadnění práce používejte speciální chemické prostředky. A to i na světlomety, anebo na zrcátka. Další věc, která je pro zkušenější řidiče automatická, je nastavení sedačky. Takže správná poloha je ta, kdy se opřete, natáhnete ruce a obě zápěstí dosahují na věnec volantu. Poté spustte ruce do polohy 3/4 na 3, abyste vždy věděli, že máte rovně kola při brždění. Ruce jsou přitom mírně pokrčené. Nohy při vyšlápnuté spojce rovněž. No a už sedíte správně. Sedíte-li v jakémkoliv autě poprvé, seznamte se s polohou různých ovladačů, které byste mohli používat během jízdy. Úplně nejdůležitější jsou asi blinkry. Dále jsou to také ostřikovače, stěrače, světla, také výstražná světla, v neposlední řadě klaxon a také ovšem není špatné vědět, jak se otevírají okna. V každém autě se ovladače a jejich funkce dost podobají, ale právě jen podobají. Zrovna ucouvání bych neriskoval a před jízdou v cizím autě bych se pokusil opravdu si tu zpátečku zautomatizovat, co nejvíc to jde. V takové situaci musíte být totiž připraveni rychle zařadit zpátečku a couvnout. U nákladních vozidel se postavte tak, aby vás jejich řidiči dobře viděli ve zpětném zrcátku. Také dodržujte vždy dostatečnou vzdálenost za před vámi stojícím vozidlem a v kopci raději větší. Často zaviňují defekty a nehody maličkosti, jako například zanedbaná kontrola vody do ostřikovačů.
Vlivem špatné viditelnosti se Roman dostává do nepřehledné situace. Nedodržuje bezpečný odstup za AVI, ztrácí přehled a sjíždí na krajnici, kde chytá defekt. Defekt zjistíte, když se vozidlo chová neklidně, plave nebo táhne ke straně. Pokud se vám tohle stane na frekventované silnici, tak nepanikařte a plynule zajeďte s pravým blinkrem co nejvíce ke straně. Zapněte výstražná světla, vystupte a zkontrolujte pneumatiky proti směru hodinových ručiček. Osoby, které nepomáhají, šup ven z auta a odejít ze silnice. Umístěte trojúhelník do předepsané vzdálenosti. Připravte si zvedák, potřebné nářadí a rezervní kolo. Umístěte zvedák na montážní místo, lehce povolte kolové šrouby a přizvedněte auto. Potom sejměte kolo s poškozenou pneumatikou a hned nasaďte nové. Šrouby lehce dotáhněte. Teď můžete povolit zvedák. Když kola zase stojí na zemi, pořádně dotáhněte šrouby. Vykliďte místo okolo sebe, hlavně to kolo. Spolucestující mohou zase nastoupit. To je vše. Vlastně maličkost. Ještě zkontrolujte na prvním parkovišti dotažení šroubů a tlak v pneumatikách. Ještě jsem zapomněl. Nikdy nesmí pomáhat děti. Pracujte rychle, ale rozvážně. A kvůli bezpečnosti si na sebe vemte výrazné oblečení. A samozřejmě sledujte provoz. Možná to zní jako fráze, ale nikdy nepodceňujte zdánlivě nepodstatné věci. Dokonalá znalost vozidla se při možné krizové situaci vždycky vyplatí. Už mě ta teorie nebaví. Radši se podíváme na Aleše, jestli se na silnici bude chovat správně nebo ne. Řidičák totiž udělal. Aj, mami! Jo! Jo! Jasně mám to, jsem králem silnic. Ne, dělám si srandu. Jo, budu jezdit opatrně. No, mám auto od Kačenky. Jo. Co? A co ti říkala? Ne, mám, že to bude v pohodě, fakt. Mám mě ráda. Ale já si mám večer stát, to bude v pohodě. Co? Aj jo, budu jezdit opatrně. Ježiš, nepotřebuju spolujezdce. Mám Zetko, víš? Každému je jasný, že jsem začáteční, fakt. Bude to v pohodě. Jasně, jo. Jo, dobře. Jo, jo, ahoj. Nejezdí tak rychle, podívej se, má Zetko, to je začátečník. To já, když jsem udělal řidičák, tak jel se mnou táta. A jezdili jsme mezi poli, po okresních silnicích, abych dostal cit pro to auto. A to tenkrát byl prd provoz. Tak, nejdřív se zkusíme rozjet. Plynule. Zastav si. Tak. Nebylo to špatné, zkus to ještě jednou. Plynule. No, synku, jedeš jako Chiron. Tak. A teď se zkusíme rozjet tam do toho kopce. Jde nám o sametový rozjezd. Synu, vyřaď. A znovu zařaď jedničku. Pomalu pouštěj spojku, poslouchej motor, odbrzdi si ruční brzdu. A to necouvneme? Necouvneme, tak spojky ti neumožní couvnout a přidávej plyn.
černý z nebe nespadl, ani sám Ferrari ne. Je vidět, že jablko nepadlo daleko od stromu. Tak rozjíždění do kopce, to mi moc nešlo. To jsem byl jak ženská. Jak ženská? Náhodou do dneška se rozjíždím líp než ty. Ale nikdy nezapomenu na to, jak mě táta vysvětloval průjezd zatáčkou. Základem je přiměřená rychlost. A jezdí vždy tak, abys mohl v kterékoliv chvíli brzdit, anebo naopak přidat. A kam nevidíš, tam zpomal. A kam nevidíš, tam zpomal. Zpomal! Zpomal! Jsem rád, že už máš tu první blbost za sebou. A nyní věřím tomu, že budeš jezdit jenom tak, na co máš. Hlavu vzhůru, chlapče. Je vždy lepší přehnaná opatrnost, než pozdní lítost. Já jsem byl hrdý na to, že ve mě táta vkládá veškerou svou důvěru. A rozhodl jsem se, že budu férový a odpovědný řidič. Ten tady jede, jako by v tom seděl poprvé. Tohle to je ruská rána, snad horší než je tu Vasily. No to je gol, on jede i na dálnici. No, snad mu to nějak dopadne. Vše, co jste se naučili v autoškole, tvrdě trénujte a zdokonalujte. Nejprve v klidném prostředí, pod dozorem a postupně v plném silničním provozu. Podle statistiky sice jízda na dálnici bezpečnější než na jakékoliv silnici, ale to platí, až když už na ní jedete. Dálniční nájezdy vyžadují naopak zvýšenou pozornost a proto vám rozhodně nedoporučuji, abyste absolvovali vaši první jízdu v dopravním provozu zrovna tam. Ale protože se na ní jednoho dne stejně dostanete, ukáže nám Roman, na co si hlavně dávat pozor. Napřed ale to nejjednodušší. Měl kliku, nic mu tam nejelo. Přesto je důležité neustále kontrolovat pruh, do kterého se připojujeme, a zrychlovat až v okamžiku, kdy jsme 100% přesvědčeni, že je volný. Všimněte si, že Roman využívá celé délky připojovacího pruhu ke zrychlení, kontrole situace a plynulému zařazení do pruhu bez prudkého pohybu volantu. Teď to bude horší. V tomto případě je důležité zrychlovat, až když vidíme mezeru, do které se chceme zařadit. Zrychlujeme na úroveň vozidel jedoucích v pravém jízdním pruhu, dáváme blinkr a plynule se zařazujeme. Ještě jednou to zopakuji. Najíždíme do připojovacího pruhu, zrychlujeme, blikáme, ve zpětném zrcátku najdeme mezeru, vyrovnáváme rychlost s vozidly v jízdním pruhu a plynule se mezi ně zařazujeme, ale vždy s chladnou hlavou. Teď si ukážeme pár situací, které nás mohou potkat. Často se i stává, že najíždíte už na dálnici a auto, které jelo za vámi, už vjelo do pravého pruhu. Proto pořád kontrolujte situaci za sebou a vedle sebe. Tady vidíme případ, který zas není tak výjimečný. Odbočujete na dálnici a před vámi vás brzdí jiný vůz. Nemůžete ho předjet. To znamená, že se musíte přizpůsobit jeho rychlosti, kterou jede ve zrychlovacím pruhu. V tomto případě si musíte dávat pozor, abyste nespanikařili. Lepší je zastavit. Tyrák, který váží několik tun, by vás smetl ze silnice, aniž by se nad tím jakkoliv pozastavil. Nikdy nezkoušejte se zařadit do regulérního dálničního pruhu bez toho, že si budete jisti, že jste již dosáhli správné rychlosti. Opravdu je lepší zastavit. I když přiznávám, že jsou na světě příjemnější věci, než se rozjet z konce zrychlovacího pruhu. Naštěstí vás ne pokaždé někdo brzdí, ale taky dejte pozor, abyste to nebyli vy, kdo znemožňuje nabrat správnou rychlost jiným. A při výjíždění dávejte si pozor na pozdní zařazení do pravého pruhu.
a na velké zpomalení při vjezdu do odbočovacího pruhu. Dej mi ty klíčky a můžu nasednout do toho taxíka. Jsem myslel, že si promluvíme. A o čem? O nás. Vždyť je to úplně jasný. Seru tě a máš ze mě noční můry. Teď můžeš být rád, ne? Nikdo tě nesere, můžeš v klidu spát. Kačenko! Já jsem byl ve stresu, měl jsem před zkouškama. Teď sice mám řidičák, ale... Ale nemáš auto. Dej mi ty klíče. Sakra, mě nejde o auto, jde mi o tebe. Dej mi ty klíče. Proč jsi vlastně vybrala tohleto místo? Aby jsme skončili tam, kde jsme začali. Jak chceš. Jak chceš, ale jednu věc by ses měla naučit. Odpouštět. S tebou člověk fakt nemůže být. Chováš se jako princeznička, ale ono děvenko. Svět se netočí jenom kolem tebe. Se naučil řídit. To už mám domluvený. Zítra mám první lekci s profíkem. Vidíš, už tě nepotřebuji. Měj se. Spoustu nepříjemných situací se stává jak na dálnici, tak na silnici. Chceme, abyste je dokázali zpočátku rozpoznat a správnou reakcí zabránit nehodě. Abychom mohli sledovat reakce začátečníka na nezvyklé situace a hned se dozvěděli, jak se zachovat správně, nastoupil Roman do auta naší hrdinky Kačenky. Chci, abys všechno, co děláš, nahlas okomentovala. Tak se líp uvědomíš situaci okolo sebe a pak víš, co máš dělat. Jedu 90, protože jsem na silnici druhé třídy. Mám tam 5. V dálce vidím křižovatku. Je tam 60, takže zpomalím, uberu plyn, brzdím a přerazuju na 4. Teď přidávám plyn, přerazuju na 5 a jedu 90. Co dělá? V klidu, Necho. Ty jeď to svoje. Pozor, nepřidávej, jeď v klidu. Podívej za mnou, že kolona aut. Neměla bych jít rychleji. V žádném případě, každý odpovídá sám za sebe. Povolná rychlost je 90 a to jedeš. Ne, že ty děláš chybu, ale ti ostatní. Chce to jen trochu sebevědomí. No dobře, ale je to strašně nepříjemný. Cítím za sebou tlak nejméně 15 aut. Klidně můžeš jet víc vpravo. Líp se předjíždí a zároveň máš bezpečnější odstup od vozidel v protisměru. Držíš malý odstup. Správný odstup mezi vozidly je ten, kdy můžeš napočítat 21, 22 a u začátečníka neškodí ani 3-vteřinový odstup. A to platí i ve městě. 21, 22 a nevyšlo to. 21, 22, 23. No, to je docela velký odstup. Velký, ale bezpečný. Uvědom si, že tvá doba reakce je asi 0,8 vteřiny. Při rychlosti 90 km ujedeš asi 20 metrů, než začneš na cokoliv reagovat. A to je za sucha a v pohodě. Připočítej si další 2 vteřiny. V dešti, v mlze, na sněhu, anebo když se necítíš dobře. Když jsi třeba unavená nebo nemocná. No, to je bezvadný. To jsem přesně čekala. Mám po odstupu. Tak si ho zase udělej. To mám pak ale pocit, že se nedostanu z fleku. To je blbost. Věř mi. Tak jako tak se dostaneš, kam potřebuješ. Máš správný směr i rychlost. Čím rychleji jedeš, tím větší riziko. Respektujte vždy dopravní značení. Včas reagujte a zvyšte pozornost. Značky nejsou zbytečné.
Nikdy se nenechte vyprovokovat k rychlejší jízdě. I přes možný nátlak za vámi jedoucích řidičů dodržte rychlost, která je předepsaná. Raději zachovejte chladnou hlavu, zpomalte, jeďte ještě víc vpravo a nechte řidiče předjíždějící v nepřehledných situacích jet. A vzdálenost mezi vozidly? Obecně platí, že tato vzdálenost musí být minimálně 2 vteřiny. V praxi to znamená, že si najdeme bod, třeba dopravní značku, a začneme počítat. Musíme jej minout minimálně 2 vteřiny po vozidle jedoucím před námi. Pro začátečníky jsou ovšem lepší vteřiny 3. Tento rozestup slouží i k bezpečnějšímu předjíždění. V okamžiku, kdy nám do vytvořené mezery vjede jiný vůz a zkrátí náš odstup, tak se nerozčilujeme, ubereme, znovu si jej vytvoříme a jedeme dál. Nikdy se nedívejte blízko před auto, ale vždy co nejdál, aby vás nepřekvapil vývoj dopravní situace. Jako teď, Kačenka. Také se neschovávejte za velká auta, která brání rozhledu vpřed. Zakrývají dopravní značky a nedovolí vám sledovat vývoj provozu. Takže ho buď předjeďte, nebo udělejte větší rozestup. A s nákladním autem vpředu i vzadu? To je situace, která vás dokáže pěkně stresovat, zvlášť pokud ten za vámi jede příliš blízko. Nedokážete-li předjet auto před vámi a necítíte-li se v mezeře příliš dobře, odbočte raději na první parkoviště a po malé přestávce pokračujte v jízdě. Když přijíždíte na křižovatku a máte před sebou vozidlo, zastavte v takové vzdálenosti, abyste viděli na místo, kde se jeho zadní kola dotýkají vozovky. Vytvoříte si tak manévrovací prostor. Nikdy nevíte, kdy ho můžete potřebovat. V prvních jízdách se nikdy nestyďte požádat o pomoc zkušenějšího řidiče. Doba získávání praktických zkušeností se vám tak podstatně zkrátí. Ale pozor, nesmí to být nikdo, kdo se nad vámi chce jen vytahovat a baví se vašimi chybami. Křižovatkám věnujeme nyní celou jednu kapitolu. Lépe řečeno křižovatkám a emocím. Proč emocím? Protože emoce jsou dalším důležitým faktorem, který může způsobit nehody. Křižovatkám se nevyhnete. Ovšem stejně jako emocím. Jejich kombinace je zrádná, ale všem zkušenějším řidičům jistě známá. Na co si dávat pozor, teď uvidíte v našem filmu. Ahoj! Mám pro tebe překvapení! Jaký? Hele! Tak tu uděláme ohňostroj, ne? Pojď, já tě svezu! Čím? No naším autem! No počkej, já doufám, že nemyslíš můj vůz. No co jinýho? No podívej se, já jsem na něj dělal dost dlouho, tak nemusíš přijít. A hned mi ho rozbít, ne? Ale proč rozbít? Kdo říkal, že ti ho rozbiju? Prostě nevycházej pořád jenom ze sebe. Jak to myslíš? Miláčku, nechci ti to moc připomínat, ale když jsi dělal řidičák ty, tak ti můj táta půjčil auto, který nejenom že skončilo na šrot, ale ještě rodiče zaplatili to, jak ho vyřezávali ze stromu. Takže i kdybych ti ho rozmlátila, tak jsme na rodiny pořád jedna jedna. No jasně. Takže tady jsi zase celá svých rodičů, vej. A když šlo o to se od něj odstěhovat, to bylo samý, ty jsi jediná moje rodina, blablabla. Bla, bla. To jsem ještě žila v omylu, že bys mi půjčili svoji poslední košili. Jsem nevěděla, že mi nepůjčíš ani auto, vždyť to nemá vůbec žádnou hodnotu. No, jenom 850 tisíc. No, to je úžasný, jak ty umíš všechno krásně vyjádřit v číslech. Víš, co by mě zajímalo? Nakolik oceníš naši lásku? Prosím tě, co je to zase za dementní otázku? A vůbec není dementní. Mě prostě jenom zajímá, jakou má pro tebe hodnotu. No naše láska je přece nejvíc. Ale co je to nejvíc? Zkus to nějak vyjádřit v číslech. Ježiši, tak ti tady mám vypočítávat hodnotu lásky v cifrách. Ale ty se přece vždycky vyjadřuješ v číslech. Jseš přece ekonom. No dobře, jak chceš. Tak,
Hodnota naší lásky je 1 350 000. Teda bezvadný. A můžeš mi prosím tě říct, jak jsi dospěl k téhle částce? Vypočítal jsem průměr toho, co jsi mě stál za poslední roky, plus hodnotu mýho auta a došel jsem k téhle částce. Prostě jsem spočítal investice. Tak 1 350 000, jo? Tak se vsaď, že to je první součet, co ti nevyjde. Ježišmarja, teď pustíš alarm. Tady děláš? Utekla jsem. Měla si pravdu, je to mačo jak vystřižený z Playboye. Říkal, že to, že mám řidičák, ještě neznamená, že umím řídit a že mi auto nepůjčí, protože prý je moc rychlý. Že to můj papa vždycky říkal, že čím rychlejší, tím bezpečnější. Michal je kretén. Sloužil by ani jako dárce genetických informací. Mohla bys jet rychleji? Ne, tady je 50. Prosím tě, připoutej se. Možná nás Michal bude sledovat. Já jsem teda pěkně nervózní. Hlavně nezapomeň řídit. Už následuje. Za chvíli bude ta velká křižovatka. To ještě projedeme a pak pojedeme doprava. Jo? A kam vlastně jedeme? No to je jedno, hlavně jeď! Jeď! Sakra, jeď, jelej! Přidej! Co myslíš, že se stane, když nás dojede? Si bude dělat drsnýho a řekne, tak jsme se pěkně vyblblí a bych si nastoupil. To je teda krásný romantický fakt. A čemu? Co by řekl Ruda? Takže se nic nestalo, auto je v pořádku, dám ti ještě jednu šanci. No já aspoň realisticky. A to teda je? Jeď! Přijde!
vypadni! Jsi dělal řidičák, ty krávo! Máš nějaký problém? Zavoláme policii. No, myslím si, že to není potřeba. Škoda není tak velká, aby to pojišťovna neproplatila. Zbytečně blokujeme dopravu. No tak kdo má teda pravdu? Mami, ale to mi nikdy neodpustí. Co tady vyvádíš, ty kozičko? Ty přece každým rozbitým autem řešíš hodnotu naši lásky. Skončilo happy endem, protože to autoři takhle chtěli. Ve skutečnosti tyto příběhy končí bohužel úplně jinak. Důležité je si uvědomit, že stačí být jednou neopatrný a minimálně psychicky vás to ovlivní na celý život. Alešova noční můra na začátku je reálnou noční můrou 358 lidí, kteří šli minulý rok do vězení natvrdo. Pojďte se podívat na pár momentů z předchozí scénky podrobněji. V jedné věci má Ruda pravdu. Není vždy vhodné si sednout jako začátečník do úplně nového vozu, protože se vám při parkování nebo vjezdu do garáže může lehce stát, že neodhadnete velikost vozu a zbytečně ho odřete. Už při vyjíždění z parkovacího místa musíte dát přednost ostatním účastníkům silničního provozu. A přijíždíte-li po vedlejší silnici, musíte být připraveni na to, že vozidlu na hlavní budete muset dát přednost. Ouha. Mohla bys jet rychleji? Ne, tady je 50. Možná nás nechat Správně. Nikdy se nenechejte vyprovokovat k rychlejší jízdě, ale také nebraňte v jízdě rychle jedoucím vozidlům. Nebraňte. Ke křižovatce přijíždějte vždy se zařazeným rychlostním stupněm. Nemůžete vědět, kdy budete potřebovat zrychlit nebo změnit směr jízdy. A vozidlo zastavte v takové vzdálenosti, abyste viděli zadní kola vozu před sebou. Jste-li na křižovatce první, tak po signálu zelená zkontrolujte vozovku nejprve zleva, potom zprava. A pak teprve se rozjeďte. Nikdy se nenechejte od netrpělivých řidičů za vámi nastrčit do nějakého problému. Oni jsou druzí a nemohou tedy bourat. Vy ano. V obci je samozřejmě zvýšený pohyb chodců. Při jízdě dbejte proto zvýšené opatrnosti a v blízkosti přechodu se vždy připravte k zastavení vozidla. Jste totiž ze zákona povinni umožnit chodcům přejít. Je-li přechod vzdálen do 50 metrů, je chodec povinen ji využít. Tento člověk to ovšem zcela evidentně neví, takže ve městě radši vždy buďte připraveni na vše. Už byste jeli, že? Ale ještě nesmíte.
Pokud budete vyjíždět do křižovatky na jinou barvu než na zelenou, jako naši hrdinové, je otázkou krátkého času, kdy skončíte jako oni. Aby byla naše kapitola o křižovatkách kompletní, ještě vám ukážu dvě další nebezpečné situace, do kterých se můžete dostat. Představte si, že chcete odbočit z vedlejší ulice na hlavní. Přibrzdíte, možná dokonce i zastavíte, kouknete doleva, tam široko daleko nic než rovný asfalt. Kouknete doprava a tam se blíží v protisměru tyrák, který vás ovšem neohrožuje. Ještě jednou zkontrolujete levou stranu a... to by byl asi čistý smrťák. Podívejme se na celou situaci ještě jednou z nadhledu. Když přijíždíte do křižovatky z vedlejší silnice a na hlavní uvidíte kamion nebo autobus, raději vždy počítejte s tím, že za ním jede auto a chce ho předjíždět. Když najíždíte z vedlejší silnice na hlavní, musíte vždy dávat přednost vozům na hlavní silnici, ať jedou jakýmkoliv směrem, v jakémkoliv pruhu. Proto raději vyčkejte, až silnice, na kterou chcete najíždět, bude pro vás přehledná a obdobná situace se vám nemůže stát. Stejné pravidlo platí u téhle situace. Jedu z vedlejší silnice a chci odbočovat na hlavní a pokračovat doleva. Koukám do levého pruhu. Vidím, že se sice blíží kamion, ale rozhodně je dostatečně daleko, abych mohl před ním odbočit. Zprava nic nejede. Zkontroluji tedy ještě jednu vzdálenost mezi mnou a kamionem. Je skutečně dostatečná. A vydám se na hlavní. Bohužel mě čeká za kamionem nemilé překvapení. Nemohl jsem vidět předjíždějící auto. Jako v předchozí situaci platí, nevědu nikam, kde nemám 100% přehled. V této souvislosti vás chci ještě upozornit na to, že i v případě, kdy máte přednost, jako ten zvýrazněný vůz, který teď sledujete, tak si ji raději vzdejte a vyčkejte s předjížděním, aby vás žádný vůz najíždějící z vedlejší silnice neohrozil. V případě nehody vám nepomůže, že jste byli v právu. Paradoxem je, že nejvíce nehod vzniká při zdánlivě jednoduchých situacích. Takovým patří i křižovatky. Proto je nikdy nepodceňujte. Bohužel skutečné bouračky vám nepíší, milosrdní autoři, a není od věci se naučit, jak se chovat v případě, že zazní ošklivý zvuk pomačkaných plechů. A proto jsme vám připravili ve spolupráci s odborníky z České podnikatelské pojišťovny takový malý školení, jak se máte chovat v případě, že se stanete účastníky takovéhle nehody. Když nabouráte, jste povinen okamžitě zastavit a zapnout výstražná světla. Taky byste měli co nejdřív označit místo nehody trojúhelníkem v předepsané vzdálenosti. Ale je třeba nejprve zjistit, jestli se nic nikomu nestalo. Teprve potom zhodnoťte škodu na autech. Člověče, jsi blbej nebo co? Jdu zprava, ne? Měl jsem přednost. Prosím vás, uklidněte se. Počkejte, nevolejte na policii, teď tady máte jenom lehce škrámutej blatník. Já rozbitý světlo, teď to není škoda ani za 10 tisíc. A policie se volá, až když je to škoda nad 20 tisíc. No. Ukaž to. Řidič BMW má pravdu. Pokud nedošlo při nehodě ke zranění nebo usmrcení, nebo k hmotné škodě u zúčastněných vozidel, včetně přepravovaných věcí, nebo na jiných věcech vyšší než 20 tisíc, a dále, pokud nedošlo ke škodě způsobené třetí osobě, nemusíte nehodu hlásit na policii, ale to jen v případě, že se účastníci nehody dohodnou na zavinění. Asi máte pravdu, to může stát tak 3 000, a to vaše světlo taky. A na vině jste vy? To vyřešíme hned. Označíme si nehodu, aby do nás někdo nenaboural, jo? A co se týče viny, tak vás můžu upozornit, že přednost jsem měl já, přehlídl jste tamhle značku. Do háje. Hele, měli bychom zajít na stranu. Je nutné uvolnit pozemní komunikaci, je-li to možné, jako v tomto případě. Ale pozor, když se nedohodnete, kdo je viníkem, nehýbejte z vozidly, zavolejte policii a vyčkejte jejího příjezdu. V takové situaci se moc hodí, když máte ve voze takzvaný evropský záznam nehody. Tak pojďte, se píšeme to. V tom formuláři se hlavně vypisuje, co se stalo a za jakých okolností.
Podepsat ho ale musí všichni účastníci nehody a tak mohou případně uznat i své zavinění, to je důležité. Jestli takový formulář nemáte, tak můžete napsat náhradní protokol o nehodě, kde musí být všechny důležité údaje, datum, čas a místo nehody, kdo byl jejím účastníkem a která vozidla se zúčastnila a kdo to zavinil. Pomoci vám může i malá kresba, která zdokumentuje průběh nehody. Zase je nutné, aby všichni tento protokol podepsali. S tímto protokolem oznámíte pojistnou událost na pojišťovnu. No tak, tohle si vezmeme. Takže, tady máte kopii. Tak to je vaše. Tak, já myslím, že to je... Jo, počkejte, ještě jsem zapomněl. Tady máte oznámení škodné události poškozeným. To dáte pojišťovně a snad to bude všechno v pořádku. Tak jo. Jste velice laskav. Mějte se hezky. Prosím vás, nezapomeňte na tohle. Ono se na to rádo často zapomíná. Tak. A teď si ještě řekneme, kdy musíme ohlásit nehodu na policii. Když došlo při nehodě ke zranění nebo usmrcení osoby. Dobrý. Jo, v pořádku. Když škoda alespoň na jednom vozidle převyšuje 20 000 korun. Když byla způsobena škoda třetí osobě. Škoda je sice jenom pod 20 000, ale stejně musím zavolat policii, protože mám auto na leasing. Nezapomeňte, že ani po nehodě byste neměli pít alkohol, dokud policie neprovede potřebné zkoušky. Při škodě nad 20 000 by se nemělo hýbat s poškozenými auty, dokud nepřijede policie. Odstranit je můžete jen v případě, pokud brání provozu hromadné dopravy. Je však nutné místo nehody označit například barvou, pískem anebo pořídit fotografii. Ne, s tím já nesouhlasím. Ta situace byla úplně jinak. Tak se k nehodě vyjádřete. Podepište protokol jen tehdy, jestli souhlasíte s něho zněním. V opačném případě uveďte své výhrady. Dobrý den, je to asistenční služba? Výborně. Prosím vás pěkně, měl jsem nehodu, potřeboval bych poslat otálovku. Za jak dlouho asi zhruba by to bylo? V případě, že je vaše vozidlo po nehodě nepojízdné, nebo když máte poruchu, volejte asistenční službu, která vám zajistí jeho odtah, případně vaší dopravu domů. Telefonické spojení na asistenční službu obdržíte při uzavření pojištění. Pokud je vozidlo pojištěno u České podnikatelské pojišťovny, volejte číslo 272 101 015, protože její služby oceníte, obzvláště pokud se vám nehoda stala někde v zahraničí. V takovém případě vám její pracovníci pomohou i s tlumočením přejednání s policií. Důležité je, abyste si uvědomili, že pojišťovna není přítomna, když nabouráte. Získejte tedy co nejvíce informací, aby si pojišťovna mohla udělat obrázek o průběhu, místu, času a účastnících nehody jak lidí, tak vozidel. Když se prokážete občankou, jsou tam všechny důležité informace o vás. Jakousi občankou pro auta jsou techničáky. Nesmíte zapomenout na doklad o pojištění odpovědnosti. Když je auto cizinec, to znamená registrováno na území cizího státu, je jeho občankou takzvaná zelená karta, pokud podléhá povinností předložit. Toto je jeden z tisíců železničních přejezdů v České republice. Některé jsou značeny líp, některé hůř. Faktem ovšem zůstává, že železniční přejezd v sobě vždy skrývá určité nebezpečí. Proti vlaku nikdy nemáte žádnou šanci. Přijíždíte-li k přejezdu jako první a vidíte-li signál k zastavení nebo spuštěné závory, zastavte tak, aby byl mezi vámi a závorou minimálně prostor pro jedno auto. Svítí-li bílé světlo, je vždy nutné před přejezdem zpomalit. Nemůžete se spolehnout na to, že je volná cesta. Často jsou tyto signalizace nefunkční. Nejbezpečnější je,
Když se k přejezdu přiblížíte pomalu, například na druhý rychlostní stupeň, přes přejezd pak zase přidáte plyn, abyste byli rychle z té nebezpečné zóny pryč. Pokud čekáte před přejezdem ve stojící koloně, tak po rozjezdu si ponechte takový odstup, který vám zaručí dostatečné místo za přejezdem a situace vás nedonutí k tomu, že budete nuceni zastavit na přejezdu mezi závodami. Není-li na přejezdu světelná signalizace, je třeba téměř zastavit a velmi pečlivě se rozhlížet. Za snížené viditelnosti přepněte při čekání na obrysová světla, abyste se s protijedoucím vozidlem neoslňovali. Další traumatické vzpomínky má mnoho řidičů z dálnice, i když ta je, jak už bylo řečeno, vlastně statisticky jednou z nejbezpečnějších komunikací. Bohužel ale platí, že když se něco stane, tak často pořádně. Problém dálničního provozu je v tom, že řidič musí být schopen dlouhodobě ovládat vozidlo při vysoké rychlosti. Právě začátečník neodhadne délku ujeté dráhy, která odpovídá jeho reakční době při rychlosti 130 km za hodinu. Ta je mezi 0,8 až 1 vteřinou. Za jednu vteřinu ujedete při rychlosti 130 km v hodině 36 metrů a 10 cm. Bílá šipka nám ukazuje ujeté metry za dobu reakce. A ta červená místo, kde byste z této rychlosti asi zastavili. Síla, co? Dalším nebezpečím a skoro stejně častým důvodem nehod je monotónnost jízdy. Při monotónní jízdě totiž vzroste reakční doba, kterou potřebujeme ke zpozorování změny situace a pro volbu vhodného jednání. Řidič v zeleném vozesce ohrozil Romana při výjíždění do odbočovacího pruhu, ale Romanovy reakce byly pomalé a nepřiměřené. Proto při delších cestách častěji odpočívejte. Teď si ukážeme, jak se na dálnici správně předjíždí. Pokud je malý provoz, je to zdánlivě jednoduché. Ve velké vzdálenosti před předjetím vozidla kontrolujeme levý jízdní pruh, pak blikáme a plynule přejíždíme. Sledujeme situaci za námi ve zpětném zrcátku. A v okamžiku, kdy se blížíme k vozidlu, pozorujeme jeho levé přední kolo, jestli se náhodou jeho řidič nerozhodl změnit směr. Pokračujeme, v pravém zrcátku se ubezpečíme, že se můžeme bezpečně zařadit zpět. Blikáme vpravo a plynule se vracíme do pravého jízdního pruhu. Jednoduché, že? Teď to bude trochu složitější. Bohužel, skoro vždy, když se chystáte předjíždět, vám někdo v levém pruhu překáží. Takže dojíždíte k vozidlu, které chcete předjet. V levém zrcátku vidíte, že levý pruh je plný. Zpomalíte, ale držíte se za autem v dostatečné vzdálenosti, abyste mohli zrychlit. To je důležité. Stejně jako to, že začnete blikat, až uvidíte mezeru, do které se můžete zařadit. Zrychlíte, dáte blinker, díváte se do zrcátka a plynule se zařadíte do levého pruhu mezi ostatní vozidla. Nikdy nedělejte změny pruhu prudkým pohybem volantu. Děláte si tak ostřejší zatáčku. A nezapomínejte na časový rozestup mezi auty. Vždy minimálně 2 vteřiny. Na dálnici se také často potkáte s touto situací. Roman předjíždí těsně za sebou jedoucí vozidla v pravém jízdním pruhu. Dojede ho agresivní řidič. Ale Roman jede 130. Řidič se ho snaží přinutit k rychlejší jízdě nebo k uvolnění pruhu. Nenechte se vyprovokovat k rychlejší jízdě. Nepodléhejte tlaku jiných řidičů. Radši si najděte místo v pravém pruhu, i kdyby mělo být mezi kamiony. Uhněte a pak se znovu vraťte. Rozum vítězí. Na železničních přejezdech a na dálnici je největší pravděpodobnost nehody s tragickým koncem. Nikdy na to nezapomínejte. Ty dobře? Jo, v pohodě. No, nevypadáš. Jsi bílá jako stěna, prosím tě. Ale ne, dobrý. Prosím tě, nemáš tady něco k pití? Jo, podívej se dozadu do kofříku. Dal bych tam mít vodu.
přírodní jod. Co, nechutná ti? Ne, ne, chutná, chutná, já jenom se koukám, co v tom je. Co už dělí? Jo, jenom doufám, že v tom bazaru budou mít takový auto, jaký si představuju. Prosím tě, tam budou mít nejméně 500 aut, z toho 50 budeš určitě chtít. Každopádně bych chtěla, aby bylo černý. Pro černý? Protože to se hodí ke všemu. Mně to je jedno, já jsem ti slíbil auto, jaký budeš chtít. Co je? Mi zas není dobře. Nechceš se mnou tady zítra? A ne, to zvládnem, pojď. Jedna ze zásadních věcí v silničním provozu je taky mít, čím se ho účastnit. Stejně jako při jízdě samotné jde při nákupu o častý spor mezi manželi nebo obchodními partnery, anebo dokonce v člověku samotném. Když se jedná o nové auto, je to celkem jednoduché. Líbí se vám značka, koukáte na to, kolik to jede, kolik to žere, kolik to stojí, jestli to vyhovuje silničním podmínkám v místě, kde s ním chcete jezdit. Ovšem složitější to začíná být, když si chcete koupit auto ojeté. Kromě vyjmenovaných bodů ještě řešíte, jestli to není kradené, jestli nebylo bourané, jak se k němu původní majitel choval a tak dále. Ovšem pro neskušeného řidiče ojeté auto jednoznačně víc vyhovující. Dobrý den, o jaké auto máte zájem? Dobrý den. Nějaký pro mě a hlavně, aby bylo černý. A jaký máte nárok na výbavu nebo na prostor? Tak budu s ním jezdit každý den, hlavně po městě, do práce nakupovat, a aby se tam vešel kočárek. A hlavně, aby bylo teda černý. Takže by to mělo být i kombi. Pojďte se mnou. Kočárek? Jaký kočárek? Na to snad máme ještě čas, ne? No třeba nemyslela dětský kočárek. Tak to je ono. To je přesně vůz podle vašich představ. Je dobře vybavený, je to prostorné kombi, takže se tam vejde i kočárek a navíc je černé. Co mají všichni s tím kočárkem? Já, ono je černý vevnitř. Měli by se někdo ptal, jestli chci dítě, tak... Ale prosím tě, jak jsi to myslela s tím kočárkem? Takže my ho berem. A jak byste vůz financovali? Ne, děkujem. A můžete nám nabídnout nějakou finanční službu? Samozřejmě. Nejdříve bychom vůz prohlédli a poté bychom zašli do našeho centra, kde bychom vám nabídli leasing nebo úvěr. Takže já vám teď ukážu podvozek, abyste viděli, že vůz je úplně v pořádku. Takže tady vidíte, že ten podvozek je naprosto v pořádku. Výfukové potrubí bez koroze. Motor bez evidentních úniků oleje. To je dobrý, že? A i ta ravena, zavěšení kol, to je prostě všechno v naprostém pořádku. No, to je fakt krásný auto. Jakou si budete představovat akontaci? Jaká je nejnižší možnost? Takže minimální akontace je 10% a splátka činí 9,5 tisíce korun na 36 měsíců. Je zase blbě. A je možnost to prodloužit? Ano, dá se to rozložit až na 72 měsíců a splátka činí 5,5 tisíce korun. A to je včetně pojištění? Ano, je v tom započítané jak povinné ručení, tak havarijní pojištění. Mhm. Souhlasíte s tou splátkou? Mm-hmm. Takže já vás poprosím, jestli byste mi půjčil doklady občanský průkaz, řidičský průkaz. Jdeš už velmi dobře, synku. Myslím, že z tebe bude zodpovědný řidič a to je důležité. Hlavním faktorem bezpečné jízdy jsou totiž právě dobří a ohleduplní řidiči. A víš co, synku? Víš co? Zkus být ještě lepší než oni. Metoda pokusu a omylu je totiž velmi drahá a také riskantní. Nemluvím o ztrátách nenahraditelných. A až se tvůj syn a můj vnuk jednou bude učit jezdit, bude mít daleko lepší možnosti se na to připravit. Určitě budou vynalezeny různé speciální dráhy nebo zvláštní polygony, anebo různé kurzy, kde si bude moct vyzkoušet například v létě jízdu na sněhu. A také bude daleko více aut a silnic. Ale to až jednou budeš mít syna.
Sedíte-li v kterémkoliv autě poprvé, seznamte se, Škodovka Panovák, umístěte zvedák. Umístěte zvedák na... Jedna ze zásadních věcí v silničním provozu je taky mít čeho... Je taky mít se ho čím účastnit. Stejně jako příjíždě samotné, ty vole, já nejsem schopen říct jízda, co to je jízda? Taky mít čím se ho účastnit. Stejně jako při jízdě samotné, jde při nákupu o častý spor mezi manželi nebo obchodními partnery, já chci tohle, ten chce tohle. To je ne, vole, to už ne. A když vám vyhovuje a vyhovuje silničním podmínkám v místě, kde s ním chcete jezdit, tak si ho prostě koupíte! Ovšem složitější začíná být, když chcete koupit ojeté auto. Kromě vyjmenovaných bodů, ještě řešíte, jestli to není kradené, jestli nebylo bourané, jak se původní majitel k němu choval, jestli ho zaléval, jak se původní majitel k němu choval, jak se jmenoval a tak dále. Pro neskušeného... Nemá obdoby, ale už mi to začíná vadit. Pro neskušeného řidiče je auto ojeté jednoznačně víc vyhovující. Ty vole, no ne, já to neřeknu. Jak se původní majitel k němu choval, jak se jmenuje, pro neskušeného řidiče, je ale ojeté auto jednoznačně bomba. Dobrý, že jdeš, amigo. Tady máš. Čemu zbraň? Kvůli souvislosti, vole. Kvůli souvislosti, gringo. Jaký souvislosti? Teď se mám natáčet díl pro zatáčet. Pro zatáčečníky? To asi těžko, šmudlo. Zbraň potřebuje odpovědného držitele. A auto odpovědného řidiče. Chceš mi něco říct? A auto odpovědného řidiče. Tak pojďme natáčet. Už vím, co chci lidem říct. Jedna ze zásadních věcí v silničním provozu je taky mít se rád, ne?